z rozmláceného kostela. V krábici jsem říkal, přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému, tak vtiskl jsem mu do dlaně lahvičku od pásému. A proto prosím věsmi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi. A mě si třeba od dne klapej do strany, jo? Když si třeba díváš dozadu, to se hned vyklopíme, víš? No. A nemine, co mě čeká. A nemine. Pak hlídali jsme oblohu, pozorujíce ptáky, debatujíce o Bohu a hraní na vojáky. Do tváře jsem mu neviděl, pokoušel se ji schovat. To asi ptáků záviděl, že mohou poletovat. A proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. Pojď levou, pojď. A ne, mi ne, co mě čeká. Dobrý. A ne, mi ne. Jo. Když novinky mi sděloval u okna do ložnice, já křídla jsem mu pokoval z mosazní nábojnice. A tak jsem postil anděla, on oknem pod... Jo, jedinej šutr tam asi a my ho musíme ho levým líp. Zaber levá, pořádně, zaber, přítah. No, pojď, ještě. Musíš vždycky ze předu jako vytáhnout, víš, tu loď na tu levou stranu. No. No, tak to logicky. Jak jsem teď vyšel, to je skal, tak ty musíš jako ty před... Co nezaklíníš? Po slové noci, která do zadu dá týku, tak jedeme. Tak vás tu už to nech na mě, já jedu, jo? Tak, tak jako včera, jedeme na to, Zdeno. Já to mám pod kontrolou, jedeme. Míru, a díky za polivky z chutí hořkých mandlí, dík, jedeme. V krajině přelíbezné zadraždili víru. Dobrý je to. A naše domovy nechcou dánu. Světky jsou úbytovy pánu. Dobrý. Vím, byla by to chyba. Nám zbývá naděje, my byli jsme to. A budem. Baršoje vám spasí, babrátě za chvátčiky. Spasí babolši, nikak dáně zabůtěm. Počkáme. Listopadu 1620 u letohrádku Hvězda na Bílé hoře zůstal z vojsk království českého poslední praporec, moravský praporec Šlikův. Pustí letohrádku padl do posledního muže, píseň nazvaná Poslední Moravan. Pod bílou zdí má bláto barvu perleťovou
a zvony odletěly za větrem do Říma. Obzor Sergí můj tátou hambou šarotovou. Jdeme? Už jsme tu osaměli, z kříže se nesnímá. Prapory mdlé už pálí, ruce vlajkonoši. A jo, čověči, oni. Jen oči pod přilbicí. To bych chtěl kurva se podívat nejdřív. Snad ještě doufají. Aha. A mlhy zlé se balí. Tak pojďme, no. Do děr od hrabošů. Pojď. I to nezapomíná. Dobrý. Rudý kohout na obzoru roztahuje spáry. Třeben větru rozčesává pera plamená. Věřili jsme na pokoru u popravčí káry. Zlatá doba nenastává, bude kamená. Dobrý. Je prý to ctí, až na dno zůstat pod prapory. Mít duši nestydatou a mozek bez ceny. Být králem lstí a snadno vzít si bez pokory. Tak pojď, vole, kamaráde. Na svatbu se zubatou. Dej se uděláme, dej si to, dej si to. Železné dej, no, nohy, nohy dozadu. A pojď. Není to met. Pojď. A pojď, jedeme, jedeme. A věřit na proroky. Chorálu polnice. A jedeme důle. Pádluj, dobrý, pádluj. Nám svítí hvězdou jedovatou. Na erbu pro otroky. Pro naše dědice. Rudý kohout na obzoru roztahuje spáry, třeben větru rozčesává pera plamená. Věřili jsme na pokoru popravčí káry, zlatá doba nenastává, bude kamená. Bude kamená. Bude kamená. Drž rovnováhu. Nad mozkem poslušnost a nad rozumem víra. Tak, a správná mohl, příslušnost je víc než potědíra. Mámu jsme zapřeli a brácha zapřel tátu. Někdo se odstřelí a jiným slámem hrátu. Ďábel nás hnal. Dobrý. A šli jsme jako ovce. Okay. Každý z nás znal, že zvěř se stane okay. Zlovce. Každý však šel a na chytrost měl štempl. Náš cíl se schvěl, si proti tak silem plem. Pararam, pararam, nad oči slepota, sám do uší dáš vatu. Je z tebe despota, asi nadáváš katu. K dobrému příteli zas obracíš se zády. A když ho odstřelí, po smrti dáš mu řády. Ženy vás čert, zas jdete jako ovce. Není to žert, už svěř se stala zlovce. Přítel je skřet a nad rozumem víra. Vpřed jenom vpřed, vpřed jenom vpřed. Před jenom před! A předu smrdí síra. Co říkal? Jo, tak tam musíme za to, jo, zaparkovat. Jo, tak pojď. Tady, tady, to je... Pojď. Žobuju si ráno černé papírové boty. Děkujem. Aží moje stará pochopí, že nejdu do roboty. Čekaj, já to vezmu, dobrý. Jo. Pěkné, fajné a pěkné, až to se bude definitivně sežrat. Aby všecky bylo jasné, že mě lidi měli rádi. Ať je guláš silný, babi smutné, muzika ať hladí. Bo jak jsem už našel šlendrian ve výrobě, nebudu ho trpět ani co jsem v hrobě. To bude pěkné, pěkné, fajné a pěkné, až to se mnou definitivně sekne. S některým to se kaže, až nevíš, co se robí,
jestli pomohla by deka nebo teplo mladé roby. Kdybych si mohl vybrat, chtěl bych Redaonem, ať to sem ušla hned a jak se starým McDonem. To bude pěkné, pěkné, fajné a pěkné. Až to se bude definitivně tak. Jediné, co nevím, jestli Startu nebo Spartu. Bo bych tam nahoře v nebi nerad trhal partu. Na každý patře buberu, bandasku s rubem boru, nemůže uškodit, když pije se s rozumem. To bude pěkné, pěkné, fajné a pěkné. Až to se bude definitivně. Dobrý, dobrý. Víče poženej si, ale když dobrý. Se napil. Hodně na cimru, kde leží starý Lois a Mil, tak z Loisu chodili jsme do Orlove na základní školu, farali jsme dolů, tak už doklepem to spolu. Až to se mnou sekne, pěkné, to bude pěkné. Až to se mnou definitivně sekne. Ráno černé papírové boty, až i moje stará pochopí, že nejdu do roboty. Ale půjdeme se podívat nejdřív, jo? Půjdeme se podívat. Ale půjdeme se podívat tady, co to mudro ukánuli. Tak pojď doleva trochu, tam se nekousli. Pojď doleva. Víš co? Pojď. Ale pojede, jedem. Jedem. Teď se srovnáme. Dobrý, stop, jedem. Super. Kdybych koupil kozla, taky by mi chci, takový se tím. Do prdele práce, což je dobrý, zadání, taky by mi chci. Letos úroda na polovinu klesla, řekli špačci, radí nám špačci, snědí spolu občan. Do prdele práce, přijatně může, tak projeme. Dobrté volné čase za barákem po Vánoce. Rodin chovali piva, kvarium, a na kodě moza a já vím. Do prdele práce moje stará, škoda chodí, takový malý, zubono. Jak by riskne, tak to přiskne, jak by žodrávem, že kupne těžký tom. Tam je kameň, jestli vidíš, že jste opředu, napravo. Napravo je kameň, takže musíme jet. Bačiček a děcko, pane, nevícké rybe, synek sedí, obou hlubu. Další kameně jsou tam. Do prdele práce to poláme, jasné jak packa. Teď. Jezdí chlapka. Tak. Do Chorvatska. A pojďme. Já tak možu na horní sklad pojďme do Lidečka. Pojďme napravo, záběr. Tečka. Do prdele práce na posrané. Dobře. Tady je těžká, jaká smyslu plná rada. Je bomba. Nejlepší bude odložit banjo, zajít na ně. Do restaurace, tak já budu. Tak.
Jorný znám, ale budu to těžně podobně. Sibaba O'Reilly, to bude znát. Z kriminálky.